Tady. Počkej, až tak se mi zadá. No a natáhni ruku. Zde si musíš jít. Počkej, já čekám. Chceš jít sám, Sabinko, protože já tě tam to seš jako daleko. Ten nejvíc dospělač. No a mají tady hrby. Dva kopečky na zádech. Sabčo, kde seš? No, pojď blíž, ale. No, pojď tady, Ani. No, tak pojď, teď, no. Kde je ta malá? Kde je, tak se rozloučíme, pojď. Já mu to hodím do.